celém Královéhradeckém kraji nejde elektrický proud. Totální blackout vyřadil na 3 dny z provozu úplně všechny elektrorozvodny v regionu. Lidé jsou bez proudu, nefungují obchody, čerpací stanice a dokonce ani mobilní telefony. Přesně takový námět mělo obrovské cvičení, kterého se zúčastnili tisíce lidí. Chceme si při tomto cvičení zjistit, na co jsme a nebo nejsme připraveni, co jsme nebo nejsme schopni řešit, dělat, kde máme rezervy, co je potřeba nakoupit, na co je potřeba reagovat. Zasedali krizové štáby hasičů, záchranářů i policie. Několikrát denně se scházel krizový štáb nejen na krajském úřadě, ale i v obcích s rozšířenou působností. Takto například v Rychnově nad Kněžnou. Vyhlašují pro celé území Královéhradeckého kraje stav nebezpečí. Ta první zkuska ukázala, že těch problémů by bylo tedy požehnaně, jo? Protože bez elektrické energie dneska se těžko kdo obejde, že? Jsme na ní hrozně moc závislí, hrozně moc, a čím dál víc ta závislost narůstá. Konkrétně určitě nejsme schopni zabezpečit perfektní dodávku pitné vody, vodovod z plašků, zabezpečit některé činnosti, které jsou, ale už dneska v rozpočtovém výhledu města do roku 2018 už jsou některé akce připravené tak investiční, aby město bylo připravené a minimálně zabezpečilo dodávku pitné vody i v případě, že na 2-3 dny vypadne elektrika v celém státě. Zajistit domovy důchodců a ústavů sociální péče, dostatek pohonných hmot pro záchranáře a hasiče, vyřešit spojení radiostanicemi nebo zásobování základními potravinami. To je jen zlomek z úkolů, které by se museli z hodiny na hodinu řešit. Královéhradecký kraj je připravený, na druhou stranu nechci zastírat, že samozřejmě takovýto masivní výpadek proudu by ovlivnil život obyvatel v Královéhradeckém kraji. Krizové situace se v našem regionu už několikrát řešily. Největší zkušenosti máme s povodněmi. Podívejte se například na záběry z Kounova na Rychnovsku z roku 98. Totální výpadek elektrického proudu by ale znamenal především obrovský chaos a paniku. Hrozily by fronty na silnicích, u čerpacích stanic nebo v krajním případě i rabování obchodů. Jsme připraveni a myslím, že jsme schopni spohotovit maximum lidí. Dneska nás je 1700, tak myslím si, že většina lidí by byla schopna nepřetržitě zajistit policejní práci a všechno, co by bylo potřeba v bezpečnosti. V současné době Královéhradecký hasičský záchranný sbor má na všech stanicích, kromě Vrchlabí, náhradní zdroje a má dostatek pohonných hmot na to, aby 3 dny provozoval celkovou činnost, to znamená hasičská auta, hasičskou techniku, ale i náhradní zdroje hasičského záchranného sboru. Na podobnou situaci se asi nejde nikdy připravit na 100%. Cílem cvičení je především nastavit priority a sjednotit postupy všech složek, který by se případný blackout týkal, a samozřejmě také v praxi vyzkoušet všechnu dostupnou techniku.